Takže čau lidi, moje jméno je a vítám vás u našeho dalšího pohledu na hru Dead by Daylight a je tu opět se mnou Besty. A on je u mě. Jdi ty do ano. Prdele, vole! Ano, a čau Naruto, jestli tady s námi i Naruto jestli tentokrát. Čus. A náš, je to náš tryhard a je někde tady u nás. Hej, on kolem mě prošel, já se spawnu, vole, tady kolem mě prochází je u takového toho stožáru. Vodní nádrže, nevím co to je. Kolem mě teď tam taky prošel. Nevím, co za mnou. Jo no, si tím spanče. On je to trapera, nemám rád trapera. Tak jo. Hej kamo, za trapera jsem teďka hrál a dal jsem si úplně luxusní ace. Hej kamo, já odejdu z toho a ono to bouchne. Víš co se povedlo mě? Sabotovat. Mě se za trapera podařilo dát double rank up, aniž bych někoho zabil. Já to říkal no. Wow. Myslím jak někdo sabotuje. Já. Počkej, prostě ten hook nejde rozebrat. What the fuck? Jsi za magii. Který hook? Já jsem takový sabotér. Který hook se nejde rozebrat? What the fuck? Já jsem tady špatný. What the fuck? On jebne mnu, jebne mě. Po mně. Mám zhruba tak na rozbití pěti hooků. Já jich rozbiju, strašně hodně. Tak ty máš ten vlastný. Ježišmarja! Kámo, what the fuck? Oni slyší nebo vidí? What the fuck? Hej. Ty vůbec ty seš daleko. Já jsem se luxusně schoval a ten týpek přímo běžel po mně, přímo po mně. Jděte do prdele. Chci jdu psát vole s holkama, vole s praxí na Facebook. Mám jít na dítě štěstiny? Dává se trapu. Já bych to dal. Hej, se nikdo zase věří. Hejde, ne, 100% bych to teďka dal. Chci to vidět? Já jsem odbouch ten... Jo, tam je vidět! Je u mě. Bez ty ho zachránit. Fakt, jo. No, bez ty si. Bez ty ho zachránit. Hej, já jsem tady ten, kdo by... Počkej, Juro, sorry. Já jsem to třesel mapu, kámo. Pěkně, teď chce znásilnit, máš čas. Okej, okay, řekni, až u tebe nebude. Jo, bez ty, dobou, nebude, nebude, už se vrací, už se vrací. Hej, měli jste asi tak ty vole, kurva... Měli jste hodně času. A vidím, já jsem byl přes tou mapu. Je tady u mě. Mě pořád tu Naruto. Jo? Pojď ke mně rychle. A má trapu. Je tam, není. Už šel pryč. Já počkej, ne, ne, já jsem... Ježiš, kokot! Já jsem ji neviděl. Kokota! Hej, a proč nemůžu se po... nechtěl. Do prdele, Juro? Já si ji kámo neviděl. To se vám povedlo, pane bože. Jura přišel a trapul se. Já říkám, Juro, já jsem říkal, že dva trapul. Já jsem ji ani neviděl kámo, až potom, když jsem... A já to říkal, Juro. Já vím, ale Bachadek tam, kde tam... Hej, ale on mě mohl sundat, on mě mohl sundat, jako kot. No běží za tím týpkem. Hej, ale já mám taky pocit, že Jarocin musí makat. Pojď, musíš makat, rychle. Já bez sprint, don't worry. Hej, nevím ho. Běží, je tam. Zdrejte. Běží za tebe bez ty, nebo jde po mně? Ne, jde za mnou jde. Jo, my jsme všichni hitlí. Já se hilnu, ale... Narodis obchází. Mně se stačí už jen dotknout, by the way. Tentokrát se zblbnout nenechám. Tak kde jsi Narodis? Já jsem tady. Já vím Juro, tě tady. Vidím, ale... Máš u sebe killera Juro? Nemám, ani mi nepochopil. Tak by ses mohl by ses přestat. Hej, dobrý Narutis. No, zdrhej, kde je? Kde je smrt? Jako je, no, ale zdravím. Dám si svůj self-care na dvojce. Protože mám ten sprint, jo. A on nezná u mě. Nebo jde po mně. Já mu ten toolbox sabotuju. Dám toolbox. Ten hook toolboxem sabotuju. To jsem ty. Tady to máš za to, vole. Pomoc, jsem na zemi a jdu do podzemí určitě, a což jdu do podzemí. Čau, protože to je, ne, ono je jinde, tady není. Já mám pocit, že tady v tom baráku, ne? Je v tom baráku, ale on mě nese jenom, on mě nese tady na hůk přede mnou. Je tam bestie nebo já už jsem vysel? Já nevím, tady jde není. Bestie ho kus dál, tamhle. Kam jde? Jde ke mně. Já ho vůbec nevím, já nevidím, vrací se? Je tady všude. Jo, je u mě. Jde tamhle dozadu ke dveřem. Tam bere trapu, hele bude dávat trapu asi.
jste vidět, hoši, jste vidět. Pojď, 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 hodí pro Juru, hodí pro Juru. Bacha, ta, vidí to. Jde po tobě. Kde jsi, Besty? Já jsem nahoře. Ty vole, takový kousek před tu... Jsem dole u generátoru. OK, pojď tady za tebou. Já mu nestihnu ani vyviglovat, to nestrašně to. Juro, nestraglovat, že ne? Ne. Teď ti ho teprve pověsil, ty vole, když jsme ho zachránili. Já se tam. Ale teďka budu. Děkuji za to, ten generátor. Pojď. Aha, týpek mě tady se zachránil. No ale týpek jde zase po mně, protože prostě... Co to bylo, kurva? Vysvětlí, no, ty vole, vysvětlíte mi to. On má, kámo, nějakou dlouhou zbraň. Hej, kámo, nikdo má malýho, no. Tak se rozbu... Tak to mrtvej. Jus, Juro, budeš nám chybět. Tak to je random nevyšitej. Nebo aspoň spektátit vás dva, já vám řeknu aspoň co má, jo. Trošku laguju. Tohle byla těžká unlucky game. Přišel jsem ještě k tomu o svůj... Krásný ten. No ty vole. Že já si bych se ho vzal, ale mám svůj. A já mám i s addonama. Jaký právě? Mám lepší addony. Rank 16 a je rank uras 1, wow. Spectate. To ty máš udělaný toolbox na sabotování? Ano. Bylo to rychlý s tím úplně jak svině, kámo. A odebere to úplně minimum. Ty podívej na mě, je to takhle rychlý? Jo, možná je to trochu rychlejší. Halo, ty si kuča. Rypípek. By the way, má jenom to. Jenom Iron Grass. Jenom. Je na jedničce. Je to 17. Runk. No, ty tak se z toho dostal nebo ho sebral? Drží ho. A jde s ním na hook. Je u té prostřední budovy. Už ne, jakoby tam, teď ho uvidíte. A, basement je tady, koukám. Jo. Tady koukáme na bestie, jo? Oh, týpek má kindred. No, kempím. Dává trapu. Už no. Nestíháš. Co tam děláš, WTF? WTF? Ten týpek se tě nevšim? No, já jsem stál za ním. Já to tady sleduju, tyjo, ale já úplně WTF. Já taky to sleduju. I bestie jde tam. Člověk teďka, ale jo, je tam, ze druhé strany. Kámo, já se snažil. Doufám, že půjde po bestem. Ne. Stragloval už týpek. Ne, bůhrá to. Shit happens. Je? Jo, já vidím toho týpka, jak se plazí. No, no, to no, to se toho sebral. Bo já ho můžu teoreticky nabejt. Hello, Artis. On nemůže dát trafku, protože tam má tu původní. Hej, jde po mě, no. On se vůbec na rdy se nevšim, ale vůbec. Běh, jde po mě, pořád jde po mě. Ne. Pořád jde po tebe, jdeš teďka vyběhu na rdy se. Okej, dobře, možná se obrátil a spad. Tak pojď, budeš to bourat. Okej, já jdu zatím opravovat. Na rdy, ukáž mu disrespect a jdi rozbírat hook. Už ještě budu zrespekt, Arutis. Ale nenech se u toho zabít, děkuju. Mě nenajde. Wow, já myslím, že tě vidí. Ne. Ty jsi takovej hajzl. Ano, takhle vypadá rank 1, přesně takhle by se to mělo hrát. Ale já to takhle hrát neumím. Nevím, jak bys ty. Jen tak, Arutis prostě odmluv utek. Trošku a schoval se za první krabici, kterou viděl, on ho úplně ztratil, ale běžel pak někam do hajzlu. Proč taká ta klasika? Hej, ten... Pojď kam, Matě. Kdybych mohl taky hnout tím toolboxem, ale mám taky pocit, že to nejde. No, opravu. Utáhni mu šroubek. Jo, pojď kam, já tě opravu. To samá taktika. Stejná krabice. Stejný místo. Nebo pořád hrajete u krabice, nebo co? Ne. Já jsem tady rozebral ruka, že jsem se zkoumal. A zase jsem umřel, já to není fér. Chci se jít snažit, no. Já jsem se snažil utíct.
Ale třeba měl ruku jak Slenderman. Nechci koukat na tady to typka, tady na Rotis. Bude na Rotis, snaž se chodit jakoby po, ne trávu. Hej, to já se snažím vždycky, když je proti mě traper. Já právě jsem za trapera pochytal celý, všichni survivory jenom díky tomu. Mě asi, asi ve třech sekundách se mě chtěli asi tři týpce. Já nemám vůbec žádný body za objektivy. Hej, jak mám dost, pohledně. Já mám čtvrtku kolečka, vole. Wow. A pojď, pojď. Hele, někam se blíží. Ke mně ne. Byl u tý pepky. Mám taky pocit, ne. Lo. To není možný už. Teď jsem měl schodit tam tu trapu, jakože to dřeva pesaru. To jde po mně? Teď byl u Narodesa a teďka Narodes mu jde bizarnou trapu. Jakože I don't give a fuck. Jej, já to nestíháš. Lol, škoda. Hraješ se s ním? Je to Narodes, jasně, že hraje. Já právě nevím, jako jestli můžu opravovat nebo ne. Mě ztratil hned, jsem mu zdrnul. Když ne, možná ví, kudy jsem šel. Podle mě je ten týpek vidí. Prostě někam jde. Fuck. Nebo cože, k tomu východu Narodes, jak jdeš? Ale ty jdeš do pravýho nebo do levýho? Já nevím, vole. Z tvý strany by to měl být ten pravej. Tam je Narodes, kam jakoby pomalu. Jo, vím. Asi půjde. O můj bože! O můj bože! To hlasní pojme, bě. To bez té aha, bez té nahoře na budově. Počkej, on je jako nahoře na budově, je to v tom? Duní mu tam, bez týmu. Tak mě taky tady dole. Hej, ta pipka... Nechal tady tu trapu, nechal jí tady. Hodnej kluk. Ten trapper je, kde je? U té třetí pipky asi. No to ani nemyslej, to je moje brána, vole. Lel. Tohle bylo divný. Narodil se tam ten killer. Hele, poklop! White poklop, bez epír. Hej! Kom šel, koko. Jsi nevšímej! To f***, nezapes, ty vole! Prosím, mám to otevřený! Není, vole, nic se to... No, on desím se. Hele, poklop, znova. Hop. Dop. Nenápadka. Hej, já se tady nenápadně hýbu, jo. Loo, Narutis. To hovno. To mu nesu říká i pro hned. Dělej. Bacha, jde tam. Wow, ono se to vždycky sekne, hej. Mám. Dámo. Nevšímej. Kurva. Hej, já jdu před druhé bráně, já na to seru. Mě to baví. Co dělá ta pipka vůbec? Mě to baví ho tady troly. Ona je ve skříni. Lol. Okay, já prostě otevřu tu druhou. Ona myslím, že šla, ona tam byla u té brány právě, to mě to zaráží. Ona je otevřená totiž ta brána. Tady furt běhá kolem té první, vole. Jo no. Tady furt prohledává. Taká piča, jak se odejí. Či? Tady by mohl být někde nějaký hůl. Tak baví ho to, to teď chodí. Asi jo, jako vypadá tak. Lol. Jaký se jde. Tak tomuhle se říká svek. Martis, ty nechceš poklop. Lol. A ten týpek jako co dělá v té skříni? Asi se tam schovává. Hej, já se jdu na něho podívat, tak se mu tam líbí, víš co. Hej, už mu krovil toho, ty vrány, už tam jde, čum.
Už tam ne, ale už ne. Pokud není blbej. Ne, kámo, jen tady lítá, prostě tady vylítá vrána. Hele, už. No. Ona mám prostě, už dvě vrány dokonce, kámo. To se prostě podívá, volá, jde pryč. Kámo, dvě vrány tady lítají. Dvě. No, už to napadlo. No, ne. Nice. Jej, už to napadlo. On na fuku, ona jde na vyklovat. Proč nezdrhnu? To je? A, už vykluje, hele. Brzo. Brzo, instantkill nejde. A basement tík. A instakill neho, že je poslední. Jojo. GG. Easy. No, 20 000 pointů. Easy. WTF, Jurak, že máš 4? Protože jsem umřel hned na začátku hry třeba. OK, ale už jsme zpátky ve hře. Asylum. Wow, máš docela ozvěnu od někoho, jak bys ty udělal to wow. To je ono, ty se. Nebo od tebe. No ode mě vážně asi hovno, když mám. No neverím hubený. Ow. Ty mám cinka. Já to dočeknu, já se jdu nechat zabít případně. Jí jíst cinky linky. Cinky linky, kámo. Cinky linky, twinky. Čus, kámo. Čus, kámo. Čus. On uhybá smrt. Já se do něho píchnu. Pích, kámo. Píchni si. Okay. What the fuck to bylo? Jak to vypadá? Já možná vím proč, jak velká malagu je hrozně divně. To fakt se nechá dál svítit. Ej, nesvěť furt takhle, ono ti to pak nedává body, ono musíš mu dát jeden bind a pak druhej. Takže jsme schytali vážně friendly toho, jo? Ano. Leo? Hej, kam šel? Ale ono, oni to nerfnuli ty body za to. Kde si hrajete? Jo, tady si hrajete. Tak jo, jdem opravovat. Mrdni mě, kámo, pojď. Hej, kurva se buch. Au. To byl jsem však šikmo. Shit, bitch. Jo, dobrý. Proč zase já? Se ti nemá rád, nebo taky co? Hej, to musí mít pohled, jak svědí, kámo, víš? To jak jsou v sobě. No já chci, jak jít za váma, kde jste? Musíme zaskama na něho, chápeš? Ale... ale musíme jít takhle prdelí na něho, vystrčí tu prdel. Chápeš? On ví, o co tady jde, vole. On ví, o co tady jde, prostě. Co to bylo? Hej, nechte mě taky zhodit tu barikádu. Co to bylo? Já jsem prošel skrz něj. Já opravím generátor, půjdu za váma. Počuš, kámo. To se podívali mě. To je strašně. Ten Vrit má taky pěknou prdelku, když se podíváš. Děvsa. Hej, kámo. A on si jen blázku, ale. WTF? Kde jste? Vy jste vidíš, kde tě healuju? Řekněte, kde jste? My jsme v Asylum. Hodní partner. Jako vevnitř? Pojde bodíky! WTF? Já to nemůžu zhodit, kámo. Jděte do prdele. Jste mě bugnuli taky. Jak jsem to dal skrz tebe. Hej, počkej, já si to budu tady. Tak mě hýlíte vy nekři, ne? Ahoj, kde seš? Uka. Hej, vrejte. Hej, vrejte. Au. Je tady. Au. Hej, kokote. Víc bodů. To jsou tři moje živé. Kámo. On nemůže přes nás, že jo? Jo. Never. My ho tady, Jura ho blokuje. Já jsem tu lož. Dělej, pojď vám. Hej, Jura, tě hýluju svým zadkem. Oh. Oh, můj bože. Sorry, kámo. To se mi líbí. To se mi líbí. No, všichni jsme v sobě. WTF? Oh, ne, já chci healovat. Hej, kápo. Kápo. Ne, vrát se, neutíkej. Děkuju. Uhni pupku, uhni, já chci healovat. Nikdo neprojde. WTF, kámo. Tady si víš, jak tady ti zaručuju body. Já si myslím, že když viděl ty. Toolboxy. Kurva. Přijď tam, pojď dolů, pojď. Jak můj mrdnu.
kámo. Hej! Hej, máte tady nahoře žlutý toolbox, jestli někdo chcete. Já ho mám u sebe. Jest Adanova. Jo, levěl se. Já to týpka vykuchám, ale. Hej, kam jdeš, vole, kurva, no, nemám dost. No, no. Kam jdu za tebou? Ty jdu s ním hrát. Já tady opravu generátor ještě. Ty myšle mě, ten ranka bude stejně k hovnu. Já to mám opravovat, to chci, abych opravoval, lol. Ty tě, jak je opravujem už? Tak, tak, vole, musíš tě uhnout, vole. Musíš, tak on po mě... Hej, kam běžel týpek? On po mě chce, vole, abych mu... Jak se to jmenuje? Vykouřil péro. Abych mu opravil generátor a abych mu hodil, vole. Jo, já už jdu, vole, kurva. No, já si taky chci hrát. Ne, počkej, já se tebude, já budu chvilku hrát. Mně funguje sprint, vole. Už mě funguje sprint, já už. Tady někde nějakej? Počkej, tak bude jeden tady. Cápek. Tady, pojď. Ne. Jump. Kam odešel, kurva? Ne. Je tady vedle nás. Ne. To mi asi nevystačí. No, to asi ne. No kurvy. Nerde, zde, že byl ten žlutý ten toolbox. Nahoře u schodu. Nahoře u schodu. Ne, já jsem tak šťastný, že jsme po dlouhý době chytili toho friendly killera. Kámo, já to jsem ještě někdy nepotkal, kámo, asi. Nahoře u schodu. Já jsem mě dřív potkával celkem hodně. No. A, asi tady. Ha, bitch. To je můj první friendly killer. Teď zjistíme, že můj první friendly killer. A všichni nás to seká. Hej, ne, já si s ním tady, on by mě mohl zabít, kdyby chtěl, ale jako. Jako mě by to i tak nevadilo, jako já stejně mám ranka, takže. No jo, hele. Asi jo, no, asi jsem na tom stejně. Hej, mohli bychom se nechat pověsit, ať má body i za to, každý dvakrát. A... Jo, jasně. Počkej. Vůbec jsem tady rozhebal, no, asi tři huky. Tak do basementu, že jo? Jo, tady máš ještě další, to nás už nepustí. Jako já už tě mám na max, kámo. Jme dva. Mi tady nějaký hůk, jo. A tady máš. Jo, už mám všechno na max. Kurva, nech tě tam jít, vole. Já ještě ne. Já myslím, že ještě všechno nemám. Oh, no. Hele, kámo, oh, what the fuck. To je on to, má o čem ten. To je to, o čem jsem mluvil. No a nesmí. Dělej, pojď. Já mám cinkerinka. Dělej, hej, kámo, dělej, můžu. Už šmara, vidím něček svých očí. A pojď, pověs mě. Pojď, pověs mě. Hej, kámo, hej. On mě nechává. Dělej, pojď za mnou. On se není jistý, jestli tě můžem pověsit nebo ne, vole. Okej, okay, no, tady prohledám ještě. Hej, kámo, vidíš tam to? Vidíš tam ten hook? Jo, myslím, že mu to došlo. Pojď, něco dobrýho, něco úplně, něco rare, ultra rare. Hezky. On chce, aby se vyglovalo vlastně. Jo, takhle. Hezky, mám fialovej kámo ten. Neviděl jsi nejde poklop? Já chci, aby mě pověsil, hej, ne. Jak mi svítí ten spine chill. Jenže tady není žádný hook nikde. A je. Sorry, no. Oh, hey, kámo, tak jo. Max, čus. Jestli jsem tady na Instagramu. A, tady není? To taky není, jo. Mohl jsem se nechat, ale fuck off. Hej, jdeme do basementu. Hej, a kde je basement? To je v Azailu, ne? O, tam není právě. Ne, v tý... Tak bude zase kosmičkovaný budově. Na čtverečku, jo. Kouknem na bestyho. Určitě já nevím, kde je kosmičkovaná budova. Wait, what? Vy jste utekli tím pochlapem? Já jsem utekl pochlapem, no. Já jsem našel totiž to. Já jsem našel... Ten poklop se mi zavolil. Ne, to není hák. Hej, já nevím, jsem... Hej, našel jsem hák. Okej, tak pojď do Azailu. Okej. Já jsem našel totiž ten fialový klíč, kámo. Jaký jeden vchod, tak je hned, hej besty, před jedním vchodem je přímo generátor. Teď jsem bezpin patřil u toho generátoru. Počkej, bezpodním patřil u generátoru? Mhm. Okej, okay. Já ho vedu. Já nevím, mě kdyby už teďka zabil, tak mi to zase tak nevadí, jako já chci, aby měl taky body. Pojď za mnou, tady. Okej. Okay. No, ty jsi kurva, ty jsi naspíděnej!
tu. A, počkej, what? Kde je ten hák do hajzlu? Kde to bylo? Tady nikde byl hák. A, no, to tě nevyšlo. Tu. Hej, kámo. Kámo, musíš mě... Počkej. Kámo, ano. Ano, tohle, tohle, tohle. Pověz mě, pojď. Pojď, flakni mě, pojď. Dělej. Dělej. Do it. Do it. Au, kočá. Je hajzlu. Do it. Na hák, pojď. Ty kriploj. Dělej, vole, na ten hák. Na hák. Počkej, já se mu to snažím vysvětlit. Prej ne, vole. Pro, ale já tě mám, kámo, ale já tě mám moc rád za to. Ok, tak já spojď samotnou. Hej, no, Naruty! What the... Ty chci healnout, nekře. Ok. Hej, ale já... Já budu ale něco tak, mě se chce brečet z toho, ten týpek nás může pověsit a já mu to chci dát, já no, mu chci dát no, Vigo. No, ahoj, Naruto, jak se máš? Čurro, z toho ukážu. Hej, kámo, počkej. Heal me, nigga. Ale piču, mě se líbí moje skřínka. No, pojď. Kámo. Máš mu, neboj se, on tě vezme, vole, vlestám. Pojď. A kdo mě neblokl? On mě blokuje, vole! Neblokuj mě, kurva! Jak to bych opravoval? Prej, pane opravoval smrt, pane opravoval. On mě stejně od toho vezme. Já kurva, vole. Vigluj, vole. Vigluj. Počkej, vigluješ, musíš na místě. Jo. Ty máme na Bethnardisa, ne? O můj bože, on mě honí. Bolt mám na maku. Pojď sem ty, nekře. Ha, to uděláš, jo. Hej, Nardis, počkej. Nardis, otevři tu skříňku, pojď. Au, takový salto jsem hodil. Takový salto, kámo. To chtěl ta rychlost toho healu, WTF. Tak jako já mám to, na trojce ten. Na dvojce vidím. Na trojce mám. Herbalist. Já vidím na dvojce, jo, takhle. To máš herbalistu, vidím, že máš na... Já vidím, že máš, jedna, dva, jedna, jakože... Hej, bez tě jsem nějaký magický, já ti healuju na dálku, furt, tohle. Já mám Primotion na trojce, Spychill na trojce, Selfcare na trojce a Herbalista na trojce. No, takže to se buglí. To je možný, no. Vidím, že máš všechno na jedinice, kromě Selfcare, který máš na jedinice. Au, byl už kolem naslitej prý v rány. A? Děláš, vole? Healuj, vole! Healoval, by the way, já jsem, mě se neukázal ani skillček, nevím, proč to dalo dobře. Tak to, kámo, už může mít. Prej ne. Víc bodů, prej. Tím, že si se mě nechce vzít. Prej jo. Hej, tak... Jako ono by bylo třeba výhodnější pro mě. Uděliš ho vážně hodit tu. Prej, máme jít už. Tak okay. Jak máme jít, prej? Prej, už máme jít, vole. Už máme dost tady těch levných děvek. Čus. Tak pojď mrdí mě ještě jednou a čus. Hej, jestli nemám double rank up, tak nevím, co mám jako. Já nemám double rank up. Lol, co ti chybělo? Hej, objektivy mám pocit. Objektivy mám málo, no. Objektivy mám, vole, je... Mně zase chybělo. Lol. Chybělo. Mně chybělo ta... No, trochu altruism. A to je jedno. Takže takhle nějak dopadla naše hra s Friendly Killerem. My doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte palec hore, odběr určitě podpoří. Něco na závěr videa, boys. Čus. Uvidíme se v dalším videu. To si pište, že ještě jednou za to, že jste to sledovali. A u dalšího videa nazdar.